kola. Vlado? Vlado? Jsi říkal, že nejde sušička, kdo to dal do sušičky? Já jsem nedával. Slyšíte mě? Že je spravená asi. Vyvolení, právě jste každý předvedli své pojetí pokory. Sedněte si... Sejděte se u plazmy a debatujte, co pro vás znamená pokora. A jak je pro vás důležitá. Mohla by vám pomoci cestě za výhrou 5 milionů? Pokud podle vás vyvolených pobral nejvíc pokory a kde je nejúspěšnější. Taky dobrý. Tak jsi černo, voják nebo vietnamec? Černo-vietnamec. No já bych chtěl, jsi mrtvej vietnamec. Vládě, ho pojď sem. Je. Uzavři to. Tu barvu. Jsem zvědav, že dobré dolů. No to víš, že jo, jsi taková pokorná. Pojď. Pokorně si sedí. Já mám sedět, Ježišmarja. Nenervuj se, nenervuj se. Tak já nemůžu dělat 10 věcí na jedno. Ty tam nechoď, ty váš minut a řekneš nám to z dálky. Ať už potom si můžeme dát japonskou večer. To je zima. Mně stojí úplně všechny chlupy na těle. Říkaj, jsi se holil? Ne, dneska ne. Tam ne, sedí si na zemi, jo? Kacku. Ty se spala, jestli si můžeš sednout? Nebo? To není pokora, to je rozkaz. Nebuď zase za Hitlera, prosím tě. Jsme ve Vietnamu a v Číně. No vidíš, jak ti to hnedka slyšíme. Jo, taky nejsi. Ale říkej mi Evo, to je mám rád. A jak to no, rád? Tak kdo začne? Nebo to, kdo pro začne. Vás znamená pokora a jak je pro vás důležitá? Mně asi něco spadlo. Ho. Satelit. Pokorně hlásím, že vůbec netužím. Takže by měli poslouchat, že jo? Může. Tak já si myslím, že hlavně pokora není o poslouchání. No, ne. A o čem? Pokora je o respektu, jo. O respektu a o tom sklopit hlavu, i když v tu chvíli zrovna nechceš, i kdybys tomu člověku rád něco řekl, ale víš, že se to nehodí. Nebo by to pro tebe nebylo dobrý? Například, já nevím. Tak to já jsem pokorný tak na 10%. Je důležitá pokora k učitelům, k, jak říkal tady Tomáš, třeba k novinářům, že jo, když jsi potom někdo... kteří nás zde navštívili. To, a s tím se setkáváš pořád, třeba k rodičům své partnerky nebo partnerovi. Ke všem musíš být pokorný. K lidem, kteří nám v životě nějak pomohli. Celému životu. Já si myslím, že třeba Pepa má s pokorou problém, že? Říkám, já mám v sobě pokory tak 10%. Ale to není o... Pokora není o poslouchání. Ale ne, musíš, to taky o se... musíš taky poslouchat, aby si, toho, lidem, ale... aby si toho mohla dosáhnout. Určitě, ale když neříkám, že je to jenom to je o tom. Jak říká třeba sklopit uši a držet hubu. To, ne, no, to není pravda, že no, sklopíš uši a budeš ticho, to není pravda. Ty musíš je to součástí tomu, taky pokory. Když chceš něčeho dosáhnout, tomu přistupovat, takže nebudeš laxní, nebudeš se povyšovat, to všechno prostě souvisí s pokorou. Když budeš prostě... Půjdeš si za svým cílem, neříkám tohle, já to mám teda v něčem jiným, ale nebudeš říkat, že jsi nejlepší, když víš, že je dalších 10 000 lepší než ty. Musíš se snažit furt. Tak to ještě na tom nejsem tak různě. Musíš ten člověk se furt snažit. Pokud je nějakým způsobem... To jsem myslel, že jsem na tom hodně špatně, to ještě rovně. Mně to, to tak přijde. Částečně máš pravdu. Jo, to ne, i namyšlený člověk dokáže být určitě pokorný, když to potřebuje. To jsem teda, já jsem teda měla namyšlený spolužáků ve zpěvu a opravdu tu pokoru neměli ani z 1%. A i kdyby byli sebevědomí lepší, tak ty lidi s nima komunikovat nechcou.
je to... Takže mi do toho zastaknete. A já vím, jakože ve spoustě věcí prostě to neumím, no. Já ti naučím poslouchat. Oni přinesou tu tažný. Myslím si, že my dva bychom se spíš zabili, než bychom se naučili pozlouvat. To nejde o pokoře. Já jsem dělala tam. Tak pověz, Romano. Tak já jdu k vám. Já si myslím, že pokora je o respektu, respektovat jeden druhého. Tu dobu, když s vámi někdo mluví, nepředvádět se. Mít, jak se tomu říká, nejenom ten respekt, ale chovat se slušně i mít to slušné chování. Jo, když vlastně s někým komunikujeme a někdo je k nám starší, jo, nebo je to třeba muž, s někým se někde vidíme, tak se k němu chováme slušně. Myslím, že tady tohle je pokora nejenom o tom poslouchat někoho, ale no. Chovat se slušně hlavně. Určitě. No. Chovat se fakt slušně. Nepovyšovat se. Pokoru bychom měli mít jako mladším. Určitě i mladším, samozřejmě. A v nějakých případech někdy jít příkladem těm dětem, no. Mohla by vám pomoci i v cestě za výhru 5 milionů? Určitě. Rozhodně. Ale v emočně vypjatých situacích... Člověk bez pokory se výhercem pravděpodobně nemůže stát. Lidi mu to nebudou. A co třeba to ne? Myslím, že mám pokoru. Tak to byla ta výjimka, no. Ten SMS-kový mák. Já opravdu si to myslím, že mám. Cože? Já vím, jak to... SMS-kový mák. Tam to byla výjimka. SMS-kový mák. Jsem taky slyšel, no, to se asi povědět nebude. To probírat nebudem. O tom to teď není. Tak to bude vypadat jako vtip. A rozhodně Vladko i Milan, nebo kdo vyhrál třetí jméno. Milan. Neskáka do řečí, no, to je taky k tomu. To je součástí toho slušného chování. No, určitě, no. A občas je opravdu potřeba, když víte, že ten člověk nemá pravdu, mu nevnucovat tu svoji. Mm-hmm. Když jde třeba o pracovní pohovor. No, tak to vůbec. To už si předem vyhozená. Vyslechnout si názor druhého, no. Jako nepovyšovat se, to už tady možná padlo. Nepovyšovat se nad druhýma lidma. Určitě taky. Ještě tam je něco? Kdo podle vás z vyvolených pobral nejvíc pokory a kdo je nejúspěšnější? Vlado. No nevím. Tady je to tak extrémně vypjatý situace, že tady... Tady to nejde moc poznat. To poznáš v životě venku, ale ne tady. Já si myslím, jako, že z nás určitě je to Vlado a spoustu dalších. Na Vladovi to je nejvíc poznat i z toho, co dokázal předtím, že jo? Že v emočních vypjatých situacích teda moc pokorně teda nevypadal. No tak to nejde. To nikdo z nás, no. Jedině Ládě ještě neukázal se. Ládě je taky pokorný prozatím. Jo, já jsem pokorný vždycky, nebo já takhle funguju prostě. Já si myslím, prostě. Že to máme všichni sobě. Že se to změní tím, že máš teď modrý obočí? Já nevím, to není modrý, to je černý. Akorát tady to už nevím, ale to je hladí uhada. Jak Brežně. Tak jak to mám, to je pokorný. Tak to snad půjde postupně dolů, uvidíme. Jsem čas, že to potom umeju. Honzo, ty jsi pokorný? Asi jo, že? Jo, Honza taky. Cože? Ale i Tomas bude v reálném životě pokorný. Všechno žlutý bude. No když máš nějakýho šéfa nad sebou nebo cokoliv. Nikdy žádný šéfa neměl, jenom na vojně. A bojoval jsem s tím, já nesnesu autoritu nad sebou. Nesnesu. Já, mě to nevadí. A to za to nemůže, protože to je tak dáno. To je po váze. Já za to nemůžu a prostě veřejně to přiznávám. Já bohužel jsem pokorná.
k hostům. Bohužel. Musím být, že já jako si myslím, takhle, že to i Pepa je pokorný hostům. Jo, to je jasný, že nevím, nějaký případ. Když někam přijedeš prostě na návštěvu a jsi tam host, tak je jasný, že musíš poslouchat jejich zákony prostě a musíš dělat to, co jsou tam zvyklí. Ale třeba na vojně, když do tebe furt někdo péruje a ty víš, že to je debil, tak prostě všichni mu tam nosili cigarety a chlast, aby mu odpustili třeba 3 dny basy, aby mohl jít stejně domů s ostatníma do civilu a já jsem mu schválně nedonesl nic a odseděl jsem 3 týdny. Já soudím, že jsi pokornej už z toho, že jsi byl tak dlouho v té Americe, protože když tam přijel, neuměl si řeč, tak kdybys nebyl, tak se hnedka vrátíš, no, tak jo? Je to jistý druh pokory taky, no. Tak já třeba v práci musím být pokornej, že jo? Hmm. Zákazníci šéfové. To asi každej. No my to vlastně máme v profesi, to taky pravda. Mně se vystřídá prostě za večer 400 lidí. Jinak by nám tam nikdo nepřišel, no. Já k ním musím být. I když nemají pravdu, i když prostě cokoliv, tak já jsem vždycky ten horší než oni. To taky. Po každý. No. To je stejný na kase. Musím být. Bo na kase se taky vystřídá na lidí. Ale jestli si to dělají zaměstnancům, jako, když tam zaměstnancům těm, k hostům. Je to myšleno, jakoby k nám. Já si myslím, že ne, já si myslím, že Pepovi to je jedno. Tak já to mám. A když ho někdo naštve, tak ho prostě pošle do toho, ne? By se nic neviděl. Ty vůbec nevíš, jak já jsem venku. A já vám tady nic potom říkám nebudu, protože je to zbytečné. To je tvůj boj už. No jasně, tady stejně jako... Co mám tady říkat? Nic. Stejně mi to neuvěříte, protože se tu chovám tak, jak se tu chovám, takže... A ty jsi sem přišel vyhrát, nebo ne? Já jsem přišel hrát. Kdo to nepřišel tady vyhrát? Všichni. A myslíš si, že když lidi o tobě nebudou nic vědět, že tě to nechají vyhrát? Ale to ne, lidi nepotřebují vědět, jaký jsem práci, jo. Musí vědět, jaký seš. A ty řekneš, no, dítě mi to je ani. Já se tady projevuju tak, jak se tu projevuju. Ale my taky nevíme, jaká ty jsi venku. Ano. Já jsem pořád stejná. No, to já můžu taky říkat. Já jsem taky půjč stejný. Tak proč on by to říkal, když víš, že mu to třeba neuvěří? Ale až mě poznáš venku, tak řekneš, že jsem úplně jiný. Ale. Takže stejně co hraješ. Ale nervák, ne, vůbec stejný nejde. Venku. On není nervák. Je nervák. Nejseš nervák? Já? Jo. Není. No já, když jsou takovýhle vypjatý situace, jako tak vybuchnu, jak... A venku ne. Jak sopka. No tak venku se držím, jako venku ale ten, bude. Ale to je normální přirozená reakce. Je. Ještě někdo ublížuje. Ne, já taky mluvím za sebe, jestli, že jo? Já ještě někdo vytočí, že vybuchneš. Ale nervák znamená, že jako sám od sebe jako má nervy. To je nervák. To, že vybuchneš, když tě někdo šikanuje, nebo ubližuje, nebo... Dobrý, a to jsme přeskočili téma. No. Tak pardon. Takže až mě třeba potkáte venku a poznáte venku, tak budete říkat, že jsem plně jiný. No to už tak. Ale budu furt stejný, ale budu jiný. Mhm. Tady je to prostě jiný, jako tady je úplně jiný svět, jako tady v tom baráku. Nejsi s lidma venku 24 hodin denně, že jo? Neposloucháš nesmysly, neposloucháš nervy, neposloucháš výbuchy. Prostě to, je to tu tak jiný. Určitě jako se tady chováme trošičku jinak. A stejně je to celý den jenom s těma samýma. Ano, jako to... Takovou dobu. Já bych to normálně venku nevydržela. Ne, já si divím, že vůbec jako můžu fungovat. Takže jako tady soudíme jeden druhýho. Ale jak říkám, prostě tady se poznáme na 20%. A ty sami. Na 20% toho, co je venku, jako. Jinak se tu nepoznáme. Až odsaď vylezem, tak 80% zná sebe nenávidět. Proto když přijde návštěva, tak jsme tak natěšený na ní, že? Že je novej člověk. Já si myslím, že tady se lidi poznají mnohem líp, než kdyby se poznali venku. Určitě. A rozhodně ne na 20%. Ale jinak, poznáš se to úplně jinak. Tady úplně do jestli detailu. Jestli si tady někdo nejasně si říká, jestli budeš někdo vnímat kousání nechtu, budeš vnímat mlaskání, budeš vnímat všechno. Lucka si na nic nehraje, Lucku určitě si myslím, že jsme poznali opravdu dobře a tak, jaká je venku. Můj názor. Dobrý, každý má svůj. Jenže ta Lucka taky musí dát prostor těm ostatním, třeba jsi takhle poznala ty. Vy jste spolu trávíte nejvíce času, rozumíš? Já si třeba myslím, že. Jsem tady s Denu poznal, jak kdybych ji poznával venku půl roku. Je, půl roku. Půl roku, no. Tu, jste dodělali úkol? Teď dávno jsem já. Připa ruce. No. Co
prostě. Já se to nemůžu, no, že mám egyptský rypák, tak se mi všichni smějte. To není ono. To není jenom ono. Štrafe. Mám Monika Lisa v obličeji, no, tak co mám dělat? Je fakt podobná s tou parukou. I ta paruka to dělá, i ty oči. No, jako ale seš opravdu jaký máš podobná. Namalovaný. Komu? A my budeme se už sprchovat, aby jsme byli na suši tím. Máme být takhle, ne? No. Musíme být to. Tak já tak zůstanu jinak se mluvit. Jestli fakt opravdu někdo uklidí ten stůl, ať vám to tam můžu servírovat a na to povídat o tom suši a něco vás o tom naučí. Jo, jo, jo. Ať to dokončím ze všichni. Au, Ježiši Kriste. Potřebuju nůž. Teď královnou jsem já. Sakra. A hod mi zaházím. Teď královnou jsem já. A nevím, jak to nechce. Žlutý. Teď královnou jsem já. Vláďo, dívejte, že jsi královna. Já nejsem královna. Dopis. Zavírejte ty dveře, please. Parac, ne, teď nechám. Myšlenky jen zvolna zbývá. Dobrý. Vládo, fuj, nechce. Ale já jsem ho tam nalepil. Vyvolení Asiaté, obzvlášť Vietnamci, jsou známí jako skvělí obchodníci. Dokáží skvěle jednat o ceně. Na baru proto teď udělejte vietnamskou tržnici s oblečením, které najdete v zásobovací místnosti. Lucka s Láďou do ní vyrazí na nákup. Jejím úkolem je Láďu kompletně nově obléknout, aby vypadal v přímém přenosu co nejlépe. Láďu, láso! Vyberte mezi sebou tři nejslavnější obchodníky, kteří se stanou vietnamskými obchodníky. Poté, co Láď obléknete, můžete se pustit do suši. Nezapomeňte, že musíte používat k jídlu jen hůlky. Nesmíte jídlo brát to do rukou. Čím bude platit, když nemá peníze? A to určitě. No, to musíme urtet pokol, já to dám. Vybírám hadry. Já jsem Pepa, může platit. Ježíš, ty jsi se mnou. Tak já bych řekla, že Eva taky bude dobrá. A můžu já taky? Jsem si chtěl dělat. Já mu vybírám. A nebo jsi ještě někdo? Sakra. Může se třeba platit sliby. Tak my třeba. Bude se platit naturální. No jasně, dáme mu úkoly. Něco, to usmouváme. Ježíš, kdybyste si vzali tady ty všechny věci, jo? A můžu si taky něco koupit. Prosím, tady mám hrozně málo věcí. Tady jak jsou nařidy. A to. A počkej, mám hodně. Já jsem si s tou kryžela před dvěma hodinama. Já jsem nikdy nechal. Jseš drzá, až vyzývavá, bože, no a jo, já ho budu žbát. Co když pátek vypadne, už mě neuslyšíš. A mám žlutej nos. Nechci to slyšet. Možný je všechno tady v té soutěži. A tohle mám vode vzdat už? Je, já už ti tam lezu. Kam jsi mi dala moji paruku? Ty krásno. No ona mi. Co budeš mít? Tričko. Teď to máme mít. Na suši, ty paruky. Jo. Aha, sorry. Asi jsem ti stáhnul vlasy. Jo. Láďo, normálně budeš umrkat. Jo? Fakt. To si kus. Ona chce, abych se nešel kouknout, tak až potom. No nemůžeš si jít kouknout, že jo? Já se nemůžu jít kouknout. Teď královnou jsem já. Bych se nemohl jít kouknout? Dobrý, jsem Ben, zbavství. Teď královnou jsem. Ježiši. To zahodí. Oni znají moji velikost. Můžu si to pak nechat, ty hadry. Sakra, já jsem zase mluvil. Já bych si taky něco chtěl, je strašně málo triček. Žádnou mikinu, dvě mě sebrali. Já nemám žádnou mikinu. Královnou. Sakra, může se. Já mu vybírat. Já mu vybírám. Ty mi pomůžeš nakoupit, ale jinak si... Jenom já, no asi. Tak já tu mám nejhorší hadry, že jo? Kéž by měli trenky nějaký třeba. My jsme neprobrali, kdo je nejspupnější z vyvolených. Nebo jsme řekli jakože Pepa? Jo.
Ty logo, to je hezký svetr. Kerej. Už je pryč. Byl barevnej. Šedej. Ne, proč šedej? Já nebudu oblíkat něco šedýho. Já chci něco růžovýho. To tam není nic. Jsou to normální hadry. Tak to ti děkuju. Můžem, jo. Počkej, Láďo, já se ještě musím... Já se na sebe kouknu, jak mi to sluší. Počkej na mě, jo, já si jenom vemu boty a jdem. To je hustý. To jo, už jde! Jo, to je barva, jak mi začnou červený oči. To by nebylo dobrý. Jo. Tam můžeš lata? Jdeme? Jo, tady. Ježiš, fuj. Jdeme. Já jdu nakupovat po dvou měsících skoro. Pojď. Máme košíček? Ty máš košíček. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte se podívat, ano. Dobrý den. Pojďte sem. Pojďte dál. Ano. Co potřebujete? Oblečení. Oblečení. Komplet, komplet. Všecko. Tady máte naše prodejce. Vyzkoušej, buď já, šupr materiál, šlevá, šlevá. A ty šlevá. Sedí dobře, šupr. Máme pro vás trenýrky. Jú, nevadí, to je dobrý. To je jenom... To dobrý. Šňůrka. Láďo, tohleto. Ale prosím vás, my jsme tady na prodej. Narovnej se. To je strašný. Šupr. A co svetr krásný kremový? A moment, mladý pane, šupr. Růžový suší, šlevá. Pliško k tomu a šlevá. Len ti to malý. Dobrý, ne, to akorát. Já nevím. Ona povolit. To akorát. Hele. Už žádná pliško k tomu pod to. Koukejte. To košilí, už nikdy žádný mimoň. To velký, to zapnete až ke krku. A to, pardon, ale to velký, jo, to dobrý. Tak za kolik? Za 550. Ne. Víš, koupit další výhra. Za razítka? Máte? Co? Máte razítka? Máte razítko? Razítka, ano. Pro dělníky? Nemám. Já zapomněl. Tak dobrý, mi domluvit čtyři razítka. Čtyři razítka za tohle. Čtyři pro mě. Ne, to moc. To moc? Čtyři do hromady. Pro všechny od nás, od vás jedno čtyři. Jedno razítko. Ano? Jo. Pro všechny lidi do hromady čtyři. Jedno. Ano. Jedno. Pro každého jedno. No, dobrý. Vyzkoušet. Pro každého jedno. Košili. Ano, to tričko přímo na vás. Já si chci vyzkoušet. Tak bundu berete? Všechno vyzkoušet. Já bych vám a bundu beru. Bundu bereme. Bundu beru, ukažte moment. Tady, no to je, to super. Jedno razítko pro každýho, jo. Ne, to jedno, jakože to počítat dohromady. Žiny k tomu a v bunda a šuper a šleva. Šleva pro všechno. Já vidět, vy potřebovat trenýrky. Ano. Vy máte ošklivé trenýrky. Ten svetr je dobrý. Šuper. Jaká to je velikost? Šuper ale... velikost pro vás, šuper. Šiši. Vyskoušel. Ale... Šleva. Já pro vás speciální nabídku. Ano. Já vidět, že vy potřebovat nový boty. Košili, co vy na to? Aligato? Tričko dolů! Počkejte, dolů tričko! Musí tričko dolů. To dobrý. To suší. Akurát. Šiško zatáhnu. Akurát. Šiško zatáhnu. Ne. Slikni triko. Akurát, to je akurát, taky bere. Kde jsi poslám to, že mi malá? Protože ji nezapneš. Ale zapne ji, sundat. Šupr, akurát. Zkusit boty. Šupr velikost. To je to nejcennější, mít razítka potřebovat. Zkusit boty, hlavně neroztrhat to křiký materiál. Na jídlo, na spánek, razítka. Já bych koupila všechno, Láďo. Dáme to do krabice. Jak všechno to nejde, ne? Ano, dáme to do krabice, jo? Ne, dáme to do krabice, pozor. Toto je hezké, tričko zelené. Boty. Bunda do krabice. Tohle modrý máš. Jo, počkejte. Dala ponučky. Kde je? Ten svetr krémový, krásný svetr. Nové boty, ponučky nové. Na zimu,
jako ulitý pro něj. Nebo ty ponočky do toho. Jo, jo, jo. Šupr, šupr. Ty voga, ty seš kunďák. Tady pásek do džínu. Boty, vyškušek, kožený. Jestli dobrá, jestli dobrá. Budete ti nové ponučky? Džíny musou, ponučky. Lucie. Budete ti nové ponučky? Mladý pane. Všechno bere. Nové ponučky? Mladý pane, nové ponučky? Ticho. Všechno bere. Jsem rád. Berem všechno. Aj, aj, aj. Všechno. Všechno. To je nákupčí. Bude mu se nacenit, to bude drahé. Ty vole, jo. Wow, ti jsou normální. To je Na tebe tak jako lá. Ale to není aby ti to nechal. To je doble, na tebe tak jako lá. To je doble. Na pro tebe tak jako lá. Jo. Ty to jsou pásky, ale. To je dobré. Čašneš, levá. A k tomu zkusit tento svetr. Dínám svetr. To je doble, to je doble. Chcete to břicho schovat, prosím vás, to břicho schovat. A nasadit svetr. A cvetr. Láďo! Víc jste nějaká hotová slyšení? Jo! Vy jste sestra? Šupr! A přesto! Přítelkyně! Šupr! Úsno! Pán přítelkyně, už tady máme novou přítelkyni Ládi. Super, ne? Botý, vyskus! Ty už jsem měl skoro v oblečení. Ještě jsi dobrá, krásné! No jo, pořád. Šleva, tu gener, všechno! Jo, na tebe taká dobrá, no. To je dobré, všechno dobré. Jak se to dělá? Ten je pěkný. Já jsem z něho nadšená. No to je jedno, ale... To je jedno, se svetr dobrý, svetr dobrý, taky si... Svetr bych nebrala. Ne tak, prosím tě, Láďo. Můžeš o něco poprosit? Láďo, ať nebereš. Ty si to oblíkneš. Netahej si to furt no, takhle dolů. No. Normálně si to prostě nech, jak to prostě dáme. Pásek tak půlku zavřidu. Ten svetr pásek. Necháme. Ne, Lucko, zase jsme ten svetr. Jo, tak šlouhým. Ne, jo, nebudeme. Ten svetr je dobrý. Já si ho nechám, jako jestli ho nebudete. Chceš ho, Láďo? Kušit. Láďo, chceš ho? Toto dolů, to je. To je to. Když zastrkáš ten svetr, tak ten svetr za pásek. Dobrý, svetr bere, svetr bere. Jo? Ne, já zvu na něj, ne na tebe. Mladý pán, tričko zlouhý. To bude dobrý. Já mám zlouhý lepší, černý. To ho nakoupili, hezky. Hej, my prodat skoro všechno. Všechno. Tady škusy. Ty dobré prodejce, ne dobrá. Ještě řekneme cenu a uvidíme, co on bude říkat na cena. Protože cena bude vysoká. Kolik jsi myslela? Já myslím tak. Já myslím, razítka na celý den. Na celý den pro všechny rodiny. No, super. Komplít. To vyrysuješ tu postavu, no. To má být dole. A ještě nějaký úkol. Takhle to máš mít akorát. OK. Láďa nám bude. Šupr! Ty seš to krásný. Šleva. Seš šupr. Ty šupr. Díra, to je velká díra, ukáž, já roztrhám. Pak si to dáš i do toho posledního očka, jo? Láďo, ty baba. Co? Šupr, Saška, všichni. Láďo, netahej ty věci dolů, jenom si je stáhni k pásku, níže netahej. Všechno. Láďo, ty jsi krásný. A víš, jak vypadá štíhle najednou? Jo, štíhle. Jo, přesně. Přesně, jo. Vypadáš víc štíhle jak já? No. Jo, fakt. Ty jsi normálně mladý kluk, no. Ne? Mladý kluk, najednou nevypadáš, že tě 30 let. Jo. No. Šupr, šleva. A fakt ty džíny tě totálně zeštíhlujou, jako. Úplně. Fakt. Teď já mám džíny dobrý. Ale tyhle jsou dobrý. Tyhle lepší. A šleva tu gener na poště podívá. Já si toto tričko. Všechno šleva. Všechno je. Bude mu slušet ta zelená, myslím, že jo? Já myslím taky, že jo. Máš tam trenýrky, jenom to, co to? Máš tam prostě všechno, Láďu. Všechno si zkoušeli do domů. Ale jo. Tady máš zelené tričko. Nemůžu nechat všechno. Co? Nemůžu nechat všechno, ježišmarja. A proč ne? Všechno koupíš. Kupte. Koupíme všechno, Láďo. Cena komplet, razítka na 5 dní. Jako mě se nelíbil jenom ten bílej svetr, ale... Máš co nosit, šupr. Cena razítka na 5 dní pro všetky. A to bude ale už... Je to moc, no. Nakoupelna. Tak čtyři dny pro všetky. Čtyři dny. On koupelna, on je koupelna. Na všechny 4 dny razítka, jo.
Já si tak on je koupelna, ale ne, to je jenom jako do na ne bonusy. Ne, no. Bonus. Ne. Všechny bonusy? Jenom bonusy, jenom razítka do bonusu. To bys snad... Co říkáš, Pájo? Bonusy, jo. To za bonusy všechny. Já bych dala bonusy a snídaně. Nebo bonusy a... Já mám bonusy pro každý. Žádný problémy s koupelnou. Nešek komplet, dvorazítková nebo... a pak už jenom bonusy do konce týdne. Pro všechny. No! Já bych dala ještě snídaně. Prosím, ty s náma. Já nechci jít, hele. Ty jsi prodejce. Ale, klidně jsi dost. Slyšeli jste, Dnešek všechno a bonusy až do konce. Ne, bonusy. Plus vorazítková dnešní celý den, jinak toto našla. Já mám ale razítka už na kromě nad slavu. Ne, tam hodí, my prodáme no. Jinde. Ty musí přemlouvat svůj šlechtu. My to prodáme jinde. Ty musíš přemlouvat svůj šlechtu. Jo, jdeme. My chce razítka za celý den a bonusy na celý týden. Počkejte, já nemám... Pro všechny. Pojďme si mám do malý lodnice. Oh, jak to taky nový oblečení. Já vím, to je krásný, já bych se vám pomazlila. Zvlášť razítko? S tím oblečení. Tak se můžeš mazlit Zvláďou, jak mnoho bude mít na sobě. Hele, dneska večer by si měl vzít tu košili. Jo, a taky ty číněte jí váskem. Počkej, to pak. Jo. Já ji nebudu žehlit. Košili, ať si dá do kalhot, pásek, ať mu kouká, ty hnědý boty, džíny, tvoje pecka. Bože. Nový oblečení. Já jsem strašný šopaholik. Já prostě, když nejdu dva dny do obchodu, já umírám. Jdem obchodovat dovnitř, pojďte. Dala. Dělej, pozor. Láďo, ty dobře probírala, přemýšlela. Aha. Na večer. Já nevěřím tomu, že bych si to třeba jako nechal. A co tady v tom dopise? Kdo má ten dopis? Jde boss zase. Hanza! Já mám pocit, že mi to bylo přímáky třeba zase nejde odebrá. To je, že máme nakoupit. To je prostě, jsem obleč na večer do všeho. Jo. Mám ještě nakoupit jenom na večer? Nebo celkově? Kolik toho chceme? Já nevím. Já bych mu dala všechno, když tam jsou ty trenky, to se jako koupí jedny no, jenom. Ne, to má podle mě jakoby dostat, jak jsme psali ty ponožky a trenky a trička pro Láďu velikosti, tak to podle mě přišlo, jako aby se mu to prodali. Pepo. No, jejím úkolem je Láďu kompletně nově obléknout, aby vypadal přímo všechno, co nejlepší. Kompletně, takže přemýšlejte dobře nad razítkama. Razítka? Na dnešní den? Celý dnešní den plus bonusy, plus zítra snídaně pro nás tři. A já a co dělám? Mě. A pro Lucku. Já jsem šlechta, mě do toho nepleťte. Jak jsme to říkali, bonusy, nocleh. Hele, Lucce dám Lucku dneska místo bonusu, teda nocleh. Jo. Do ty knížky. Máš tu knížku u sebe? Ne. Já nevím, kde jí mám. Já jsem ztratila razítko například taky. Takže jak mi se domluvit? Já se ještě mrknu k němu. Kde se domluvit, že... Vy nic neříct. A bonusy teda do konce týdne. Tady ju máš, Lucko. Tak mi to půjč, já jdám nocleh. Tady ju máš. Já furt říkám, že jsem se slík, já jsem se slík tam. Jo. Tomasi, Honzi, dostaneme razítka. Tak, Lucka dostane jenom teda nocleh, jo? Jo, nocleh místo dnešního bonusu, protože ona už má bonus, jo? Takže... Ne, dneska celý den rozítkovat všem. Tak mě chybí jenom oběd, který jsem si měla odtančit. Čtvrtek. Razítka, díky vše, tady všude. A někdo počmáral, pak bonusy. No a to už je celkem dost, jo? Ty obchodnice. Tady bonus. A ti tam já ti budu otáčet. Prosím, tady. Evičko. Děkuji. Jde za nákup, jo? Děkuji. Tady. Děkuji. Lajo, ty nás ale stojíš tady. Peněz, čověče. Ty vogo, to je teda pěkně drahý. Dej tady razítko, to má jiný. Počkej, a ještě pan nemá dneska ani jedno razítko, jo? Romče, no to už je moc, ne? Snídaně. Ještě snídaní na zejtřek. Ale to jí můžem dát snídaní, jo, Elo. Ne, snídaní ne, bonusy. Už je ne, moc, to už je fakt moc. Jo, sorry, ne, nic nám... se neděje, to už je fakt moc. Udělej, řekla se bonusy. Ještě. Perfect. Ještě. Co mám já? Kde máš jako, co s tím dneškem, jak to, že ty nemáš ani jedno razítko? To moje mám. Tady jo, tady. No to jsme ti teďko zdali my. Ne, tohle se ti otlačilo.
To bylo no protože jako ráno jsem tady pro ní dělal, ale nedala mi razítka, no tak já za to nemůžu. Mě Vládko ještě taky nedal, nebo dál, dál. Když nám razítka nedáváte. A ty mi ještě pomasíruješ pak ruce. A pomasíruji ti ruce. A ty? Kde a ty jsi? Ani nechceš je to vidět. A bonus si chce do celého týdne. To mám si jdu kouřit, ne mě. To pěkně drahý. No, to mám dávat já, to se rozmyslím. Láďo, ty na to ještě stojíš. Dnešek celý den jsme se domluvili dneska. Vy? Já tam dám tak na rozdíl, trošku jiný zvířátko. A každý za 500. Ano, ale stál jsi teda hodně. Láďo, ty nás stojíš za anervy, za mé, ještě tady na to. To jsou Kubrovský. Ne. Nevím. Vem si na přenos tyhle boty, tyhle kalhoty, tenhle pásek a košili, jo? Děkujeme. Jo. Jo, už. Tomas už to má? To si vemeš třeba... Děkujeme, dobrý obchod. S vámi obchodovat je radost. S vás mnoho neobchodoval, jsem musel, mě nic nezbývalo. Ještě když vezmu, že jste ty hadry vůbec nekoupili, tak pěkně vydrželi. Tomáš, to neplatí. Máš bonusy v celém týdnu? Všechny. Moje bonusy, takže teďka budou ty úkoly muset stát za to, Lájo. Stát si nás moc razítek. Hele, normálně, já bej tebou, já bych si vzala tu koženkovou bundu a to triko, nebo tu košili. Kde je to triko, to černý s tím oranžovým nápisem? To nevím. Někde tam bude. Jo. To se mi líbí, to je takový motorkářský tohle triko, to se ale mi hrozně líbí. Ale ať si dneska košili na přenos, nebo ty si chceš vzít motorkářský. Tohle a tu bundu k tomu, normálně, to budeš frajer. Jo, mně se to hrozně líbí, tohle. To triko a ta bunda k tomu, Láďo. To budeš vypadat fakt, že je 21 a ne 70. Sněji si ještě půjdeme umej. Potom jo, suši. To já taky. Já si teď oblíknu něco svýho. To je ale fakt dobrý tohle. Tak to ještě... Tohle triko se mně samotně líbí. Láďku, až se oblečeš, tak nám řekni, co si o oblečení myslíš, co se ti líbí nejvíc a tak dále, aby se tak rekomenduje. Hele, Láďo, máš konečně super trance, super boxerky, který ti budou akorát. Fakt? Jo, to si jsou, to máš normálně obepnutý. Ne, to jsou, to se takhle nosí, to nejsou po dědovi. Mm-hmm. To jsou akorát. Mám ty boty. No jasně. Jsou tě ty červený hůlky. Co? Já se vezmu červené. Děkuju. Jsou ale hezký, jsem si měla dát do. To je divný. A tady to vrchu. Ne, já mám takhle. A tím ty boty jsou ale celkem dobrý, ne? Ty boty jsou takový zajímavý. A tím to vezmeš a jdeš. No takhle ne, to by mě to, takhle si to zapřel a takhle mi to je pohodlně. Takhle vím, že mi to... Já to jim takhle teda. Já to jim taky tak jako ty, no. Jedin. Takhle. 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 Vlado. Ukaž mi to z druhé strany. No takhle máš dva prostě, prsty, abys to mohl takhle vzít a takhle si to vzít. Jo. Kde jsou ještě jedny hůlky? Já mi to neberem. My se jenom učíme s hůlkama. Kdo odnesl ty hůlky? Jedny tady nechybí. Vzali ještě dva čaje. Ten úplně zelený křen. No já nic nenaberu, protože mě to jde kříže. Já vím, ale tady úplně, tady takový plastický. Já jsem to dělal, jsem dělal v čínský restauraci. Tenhle hlavší. A to neumím. Ne, to vůbec já to takhle neumím držet v tom a takhle. Mám ráda to pálivý a to. Romčo, čumím. Si jednu tady tuhle místičku modrou na půl, sednete si nějak k sobě, vám vysvětlím, co budete jíst a co je co. Okay. Tady máte vyhla na půl, ty prostě vem si, tato druhá bude místička na čaj, jo? My máme... Na čaj, jo? Ta druhá, jedna bude na sluši. Já jsem teda ček, to mě nebylo. Já jsem to bude ten úplně mám myšlenky někde jinde. Já si myslím, že to máme na lidi. Já si chci na ní pojít. Ale vidí, jo, já jsem mám myšlenky někde jinde. No, já jsem to chtěla ukázat. Protože suši je o něčem jiném. Jste tady všichni? Ne, kluci, pojďte se sednout. Pojďte se sednout, Vláďo. Moment. Kde jste zbytek? Hona. Tomas. Tomasi. No, pojď, Tomasi. No, doneste talířky ještě někdo, když si chcete, protože to se má jedna druhou ruku si. Jo, to si, no.
Moment. Tady máš. Tak, můžu? Tak, co tady vidíte, tak to, tomuhle se říká sushi s lososem. To je tady tohle, to je sushi s lososem. Tady tohle je matky s lososem, tohle je s avokádem, tady tohle je s okurkou, tady tohle jsou kalifornské rolky, tady tahle rolka je sake roll, tak to je rolka s lososem. Vevnitř rolky a maky se liší tím, že vlastně maky je mořská zase vevnitř, obaly se z druhé strany, rýže je na povrchu. A maky je to, že se to dá plnit různými, já teďko nevím, já už jsem tak nervózní z toho, že jsem tak pospíchala. Ticho na chvilku. Maky je to, že mořská řasa je na povrchu, ryže je vevnitř a dovnitř se dávají různé druhy ryb plus zelenina a nebo se tam může dávat i sladké ovoce. A do téhle mističky se leje souva omáčka, nalije se tam jenom trošičku. A zamíchá se, hůlky jsou na to, aby se vlastně nabíralo to wasabi, jo. Wasabi se zamíchá do té sojové omáčky, udělá se to taková hustá hmota. Originál sushi v Japonsku se jí rukama a všichni to, hodně lidí to dělá špatně. Počkejte, nechci mě domluvit. Hodně lidí to dělá špatně. Máte, co děláš? Wasabi je křen, wasabi je křen, wasabi je křen. Já to nemůžu říct, když ti přerušujete. Takhle se má vzít sushi a má se líznout po té sojové omáčce a takhle se to má dát celé do pusy. Jo. Takže nemusíme hulkama, jo? Hulkama si zázvor. Máme to i s hulkama. Ticho na chlupu. To je ostré. Ostrý to. Hulkama se jí zázvor. Tím se vždycky sushi zajídá, má tlumit chuť a připravovat na další rybu. Tak prosím, má dobrou chuť a zkuste si to sami. Který je s tou krevetou? Romane, ukaž mi, jak držíš ten příbor. Já jako Romči, já jsem to nikdy nejet, ale takhle, jak je to připravený, jako na oko, na očko, granát. To vypadá jako fan granát. Klobouk dolů. Nevím, jestli mi to bude chutnat, ale klobouk dolů. Hulky se drží takhle, že tady tohle máte napevno. A tady do toho vložíte. Já si dám a takhle tukáte. Takhle třímám. Začalo se mě to hodně pálilo. A potom vezmete i zrnko rýže, jo? Takhle se ťukne o stůl a vezme se i zrnko rýže, cokoliv se už potom vezmete na rukama. Ale bakla to wasabi je strašně ostré, jo? Já jsem si to taky všimla. Rozmíchejte si to pořádně, kdo nemá rád pikantní, nemíchejte si to. A to zelený je tohle, to má víc? To je z wasabi, už jsem to říkala. To zelené je wasabi, je křen. Míchal se do sojové omáčky, ale míchal se fakt jenom trošičku, protože je hodně ostré. Takže se wasabi, bobo, je to zelený, je wasabi. To neumíte. Děkuji. Jo, to už stačí. To já to jenom vyzkouším, jestli to máte dobré. Já jsem chtěla a půjdu kouze tu chybo, to je fakt nepořádek. Přinesete někdo talířky nebo? A je to opravdu pracné, protože i to sushi je tak drahé. Jste to viděli, jak dlouho to připravuju. Který je zeleninový? Zeleninové, tady je s avokádem, tady je ošinko. Jak to tam ryba, jo? Tady máš s okurkou, ošinko a ještě je tam avokádo. Tři druhy jsou zeleninové. Jirko, ty jsi to pomazala i pod tím a i pod tím lososem. Já jsem nevěděla, že tak ostré to wasabi, já to vždycky nechám z prašku, je to vždycky nechám z prašku. Já jsem. Tady na křeči udělám suši a ty tady nám ježiš ty mrchle. Ale, protože to je, já s tím prusím. Tady máte dalíšky. To si dala do všeho to wasabi. Hele, a vadilo by, kdyby se to vzal? V rokách není vůbec wasabi. Tady jsou ceny. Mě jenom nevyhovuje, že to je studený. Maky je jenom mají neohřívá. Jako to je strašný. Nebemu ani. A to si celý. Rýže bohužel, já tady nemám rýžovar, jo. Zamoci do toho. Rýže je udělala v tom a díky tomu, že jsem... Můžete na chviličku? Díky tomu, že jsem neměla ten rýžovar a dělala jsem to v troubě. Rýže není dodělána. No, mluvte žíně, pak ty přezdevat, to je jedno. Není rýže tak dokonalá, jak by měla být rýžovar, by byla lepší. A ještě se oschla díky tomu, že jsem musela to odskakovat. Tak jim to poprvé v životě. Tak. No, to je strašný. Tam je toho milion raky. Tak se to zase vyžadavajte, ale v rolkách není, no. To je čínský high-tech tajtek. Tady jsi řekla, že je zelenina, jo? No, koksu. To je okurka, tady to má avokádo. A ošinko je řetka řetkev.
To je strašný. To se totiž nedává dovnitř, většinou to se dává, že se tam máš dát, že to má být, protože to nemá zapnout. Já jsem ten talíř. Ale nezadnal to školu, to je silné masa, bych chtěl. Tady je losos. Pájo, mi čaj, prosím. Nemáš mističku s tím. Já to nenaberu. Máš to? Já to je zásobem rukama. To je zásobem? A ten se originálně sluší v Japonsku se jí rukama. To tam nalej, že to máme. Ale to není tak silný. Sousta má, protože ti vyrovnává chutě. Já potřebuji. Tady taky není wasabi. V rolkách není wasabi. Podáte mi čaj? Protože to je zázvor a zázvor vždycky je pikantní. Zázvor, já myslím, že to je nějaký kořen. Zázvor je naložený dostatku kyselém nalevu, je kořen, ano. A zajída se tím suší. Pak čaj? Tady je čaj, tady je čaj. Nesmí dávat, ale to musí být doma, že když jestli ten někdo... Tady ten je zázvorový, ten je zázvorový. Já to taky nevemu. Se nám taky, jde mi ještě místíčku, prosím tě. Já to zkusím tak, jak jsi teda řekla, jo? Tohle. Podáte mi trošičku toho čaje. Pak jsi řekla trošku, pak jsi řekla do toho trošku vasa. To je tohle. No jasný, no, vidíte tě pánu kamčela. No tak si to tam nemíchej, no, vem si jinou misku a nemíchej si to tam, nebo se tady udusíš. Vem si tady můj, jestli seš čaj se pije v Japonsku takhle. Zkusí to namočit tady do toho. Ale já jsem jenom decentně. Já jsem byl... A Japonci kurejci všichni mlaskají. Jo, to je pořád. A oni vždycky jsou to tak důležitě, jak vždycky udělají. Tady to jsou nějaké jako rýžový chlebičky, jo? To se za mnou vím. Dělají to pazuky různé. Jsem byl jednou v Chicagu. Já už jsem krevetá, nevím, co říkala. Strašně chutná to růžový. Dal jsem si tam polívku. A potil jsem se na hlavě a strašně ze mě měli srandu a nosili mě ubrousky. Asi 50 ubrousků jsem spotřeboval. Yes. Ten kořen taky pálí, to není to. Tak není to špatný, no. Vy milujete rybu. Ale on je nějaké ostré tady tohle wasabi. Ne, je v pohodě. Proč to říká wasabi? Tady je taky zelenina. Protáhne to nos, no. Tady je taky zelenina. Ano, to je ošinko, no. Já bych si to chtěl zjít, ale... Ale protáhne se, já nepalí tě, ono tě pálí jenom do toho nosu, rozumíš? Mě to vlastně tady tomu, protože Korejci je strašně pikantní jídlo. Tohle bude hodně a u Korejců je to udělané tak, že vlastně oni díky tomu, že to mají ostré, tak ten stres jde pryč. Z té práce ze všeho, jo. Já vím, že tohle to můžu mít. On fakt skvělý. A pivu můžu. Ten zázvuk věcí. Ne. Formálený rezli. Zkusil jsi to tady tuhle rolku, tam není bez osady. Nejhorší sushi a každý mi říká, všechno. To je nejlepší sushi. Tady tohle, ona tam měla taky přesně takhle v tom udělaný. Tohle zkus, tam není wasabi. Tady to tam, to tady s ososem. Teďka začali dělat na náměstí dobrý sushi. Bude tam. Takže tady ty maky sushi je Romano se zeleninou, jo? Bílého koníčka. Jo. Nebo tam máte sosu. Čaj jsou výborný, jako ty já zbožím. Zkus tady tohle, ty. Tam není vůbec wasabi. Není tam vůbec wasabi. Já chodím velmi často. Opravdu do dobré, to máš tam výborný. Děkuju, ale fakt tady, že nedokonala, no. A díky tomu ryžovaru. Kolik by to stálo takhle, to, co tady je? No tak asi 2500 u nás, no. Já bych to hlavně nesl. Ty si nedáš? To je hlavně to špatné, si té jídlo, no. Zázorové rumy, je ten zelený rumy. To mě vyskutila ta řízek, ty. Ještě tu asi chci zkusit. Můžu tam vydlabat z místečky tu mojelku s tím? Já právě nejím ryby, tak mě to. To sněste tichom doku, to je nevím zkažené. Jako to mě taky to vlastně. Jo, vlastně. A co to je za ty čáje? Čávo. Jeden čaj je zázvorový a druhý čaj je zelený. Když každý den vypijete šálek čaje, tak vám to prodlouží o 10 let život. A co to je za ten čaj? Tady tenhle je zázvorový a tam ten čaj je zelený. Prosím tě, a ten, co piju já, je jaký? Evi, podáš mi sojovku? Já nevidím barvu. Který jsi znalil? Nám jsi odsud? Tak ten je zelený. Já vím, ale já jsem se zeptal radši. No, já vím, no. A taky o kolik je to zdravější než jízdět, že? Co? O kolik je to zdravější než jízdět? No, tak určitě, no. Romano? Já nevím, tam je i značka. Já mám chuť na zázvorovej. Dej si zázvorovej, prosím. Ten je zázvorovej, nebo tenhle zázvorovej. Ten zázvorovej ještě málo milovovatý. Děkuju. Dobře, Pepe. Jsem si dělal srandu. Tady máš tu omáčku. Dobrý, já jsem si dělal. Já jsem si dělal svoje suši. Co? Žlutá řetka. To je ošinko žlutá řetka. Já si myslím, že to je neslušný, ale okej. Já tě slyším. Co je neslušný? Přinesl vlastně jízdu, že Romana dělala tady. A on si tam dal dovnitř krevety.
Jako, měl jsem od každého kousek, měl jsem 4 kousky a nejede mi to. Já ale já vám něco řeknu. Já to bylo. Když jsem byl v Americe, tak první práce byla v továrně loupání šrimků. Na to jsou krevety. A Niky? No, to jsou krevety. To dělala Romana, to co to. A nikdy mě nikdo nenutil, že krevetu sníst. Tak určitě, protože to smrdí. Ale se to musím v té továrně byl takovej smrad. A všichni jsme nosili roušku na vlasy, roušku na to, gumové rukavice, přesto železné rukavice, přesto znova gumové rukavice. A ještě se tam loupaly ústřice. A ty smrdějí ještě stokrát. No, tak to že smrdí. Evo, tady jsou talířky. Řekni mi to, v čem je losos a v čem je to. Nám pracoval asi týden. Tady je žlutá řepka, tady je okurka. Nikdy nejedla, tak... Avokádo je tady. Jsou tady někdy ty hrníčky na čaj? Ne. A jaký chceš čaj? Záleží, jaký chceš. Skvělý. Vidíš tam v tamté bedince, ještě tam bedinka, tam si dáš hrníček na čaj, Laďo. Jo. Ale jaký si dáš záleží? To je jedno, který si vybere. Jsou tady jenom dva. Jo, zelený, anebo... Mě teda zatím již nepálilo, jasný, jo, zasnový. Mě teda pálilo, až oči mi to vypálilo. Jo. Zatím, a co pálí nejvíc? Tak mě to úplně vypálilo oči. Asi tak a co? Já si myslím, zatím nic se nepálilo, tak co si můžu dělat? Tohle je na které? To vás tam. Musíš se zeptat Romany, ona tě to vás sami pálí, to nebudu žádat. Tady to volí z ní, Tomasi. To je vás sami, co to nejvíc vliv. Co seš? Počkej, ne. Tohle se stalo. Ne, já už jsem měla od každého jeden a já už jsem to. Proč to má takovou toho pěknou barvu? Tohle je na ten bílej nebo na ten žlutej? Když je to ksen, od čeho je to zelený? To je zázvor. To je jedno, na který. Jo, to vasabi. Ale já vás zabiju za chvilku. Viděli jste ten film Masabi s Žanem Reno? Vy si to máte vychutná, to sluší. Vy si zase sedneš někde, to sluší za darmo. S Žanem Reno, ten film Masabi, viděli jste to? Ale zázvorovej, ne zelený. Ne, to je jedno. To je strašný. Ale sluší je fakt opravdu pracná věc. Já se chci bavit jako. Neumí to každý. Já něco říkám. My jsme schánili několik let, sluší kuchaře, vždycky jsme to někoho naučili, pak a pár let zase odešel. Co tady, to je kreveta? To nikdo nevydrží. Já jsem jediná z Ostravy, která to vydržela tak dlouho. Co? Jsou výborné. Dělat sushi? Pracovat sushi bar, jo. 6 let. To je losy. Ale můžu ti říct, že oba dva čaje jsou výborné. Ano, to musím, že já se nevěděla, protože tady tenhle křen není tak ostrý, jak ten posorově zelený. Tady ten, to je tež křen, ale tady tenhle není tak, tenhle je víc ostrý, než tady tenhle. Já jsem si tam dala ten tmavý, proto to mám v pohodě. Račo, můj první zážitek se sushi byl pozitivní. A byl to tu ten zážitek? To je dobře. Děkuji. Když se svěrn sákla nosem. Ne, jenom jedno. Zbytek mě chutnalo. Ale to člověk už pak nikdy jíst nebude, tak já teda ještě ochutnám. A ještě je hodně dobré tady tohle. Tady tohle, to jsou sacharolky. A my ale ryba. Jo, to chci. To je tak, ale to nechci. Já cítím rybu, já nemůžu. Já taky jim tady kuše. A tady je co? Tady je avokádo. Ano, avokádo. Ale tam je taky ryba. Není, avokádo je... Jabince, avokádo. No tam není žádná ryba, jenom avokádo. Promi, já tě nechci urazit, ale přeju se stmívám, mohla bych si jít zapálit a jít si umýt obličej. Oblíšej si umý určitě a zapálit se taky můžeš. Máš to dobrý, ale... Ale půjdu už mě to kuchr za chvíličku. Ale tak ale to byla nejlepší kuliček. Děkuju. Romy, máš tu dobrý jedinou výtku, to, že jste napozvali, myslím, že jsem se malé udusila, ale já to vím, ty mě chceš zničit, takže... Ale ta rýže není, jak by měla být, no. A to mě mrzí, protože ona osala. Díky tomu, jak to dlouho stálo a všechno. Jaké čínské pití teda. Já bych chtěl hodně to saké. Saké se pije ohřívané nebo studené, ale ohřívané je výborné, ale to si dáme všichni večer, až Tereska skončí. Jo, máme tady saké. Ono tady je. Dáme si všichni saké. To se s váma taky připravuje. Ale až Tereska skončí, tak jeden z nás tady už nebude. Sak najdi. Proč? A jo, vlastně, jo, vlastně. Ježiš, mě to tam spadne celý. Honem chyt to. Jo, honem chyt to, Lado. A co ta řasa, Vladko, chutná ti? Já to dneska jen poprvé a přiznám se, že asi naposled. Dneska nikdo asi přijde, ne? Fakt? Já na to nejsem, ale je to zajímavé. Já ti řeknu, že já jsem třikrát byla možná do ocena si to dát. A teďkon už normálně, když jsem hodně, že jim nezdravě, tak mám úplně potřebu si to suši dát. Ne, protože na suši začíná závislost. Z toho důvodu, že to tělo jí strašně zdravé jídlo a to tělo si to začne vyžadovat samo. To tělo si to začne vyžadovat samo. A ty si to děláš takhle doma běžně?
Co? Ty si to děláš doma takhle? Ne, já si to nepotřebuji dělat doma, já si to udělám v práci a rozhodu to manželovi domů. Je to i polžička. Blázně. Jsi normální, Láďo, co se zadavit? Láďo, to nejlepší, protože můžeš mít, jestli to jíš poprvé, tak na to můžeš mít alergii. No, no, tam spadlo. Ten zelený opravdu nás. Láďo, ten zázvor. Ten zázvor mám ochutnat? Kde je ten zázvor? Můžu si vzít tamhle to, nebo to někdo vem chce? Vem si. Můžu ochutnat ten zázvor? Určitě ochutnu zázvor. Ježišmera, to nenapíchnu. Já to nenapíchnu. Zázvor je hrozně. Vem si to prosím tě do ruky. Vem si ten celý ten žlouk, který mám přes půl hodiny. No. A pohrej si. Ten na mě tak hnusná. No jsem už byla na nervy, ne? Prosím tě, teď mi dej ten zázvorový čaj. To je zelený, ne? To je zelený, zázvorový je tady, já ti ho dá někdo jiný, já ti ho podávat nebudu. A tohle to není ryba, to je fakt zázvor. Ano, to je zázvor. To vypadá jak ryba, jak losos. Není to ryba, ale je to nastrouhaný. Já to neumím to. Ale zase je to dobrý na dietu, že vlastně tím, než něco naberu, tak opravdu toho zároveň zhubnu. No. Ne, ale oni si to všichni chodí vychutnávat, ti lidi, oni se to zaplatí, oni u toho sedí, jsou tam potichu a nikdo nemluví. Minule mi říkala ženská, že když si dala sushi, takže říkala, ježišmarja, u toho prožívám orgasmus, mi říkala. A já prosím. No, ale fakt, je ten losos, ten je dneska normálně na desítku, říkám, jak na desítku, říkám, že to je nejlepší známku, ani desítka, jeden, že to je jak maslo. Ještě. Maslo? Děkuji. Maslo? No, oni mi to říkali, že to je jak maslo. Co si můžu ještě dát? Jako ten sex, jo? Ne, losos. Já nevím, co ještě mám zkusit. Já už tím pomím. Co, já to sním, všechno. Ale Láďo, nejlepší je tohle zelený, dej si to. Samotný. Já vím, já brečel. Dobrý. Ne, ještě to ještě budeš dělat další, jo? Ty jsi zkusila z tohle, to je dobré. Kde je to s lososem? Tady už není losos. Tamhle máš ještě oranžovýho. Mě chutná ta Kalifornie obalená v kaviáru, zelený, oranžový, červený. No tak tam není to pitko, no. A jak se jmenují takový ty kornoutky? Tak to se jmenuje, taky umím udělat, to se jmenuje temaki. Romano, ty mě asi teď zabiješ. Temaki. Já tamhle. Tekamaki. Tekamaki. Tenhle zázor. Chceš zelenej nebo zázvor? Zázvor. A to bylo dobré, že by to šlo. Ale nemáš hrnek, takže si máš hrnek. Tak nic. Buď kalamary chili sweet, a to jsou obalené v takovém těstičku. A pak je to daný v té rýži. Já se chci smát. A dáváš si to se sladkou s kyselou omáčkou. To mi moc chutná. Mně se neptej doma. Ale já těch druhů umím víc, jo, ale nemůžu na to mít všechny jiné ingredience, že? Pavlíno. Takže tam je ta kreveta, ještě udělám suši s krevetou, ale už jsem pak nesmívala. Tam udělám pořád, když si mi neřekla. Budu si zakouřit v klidu, že si budu přibrat na večer. Jo. Už nebudu mít červený flek. Jenom doufám, že mě nikdo z těch sushi barů nezabijou. Ne, vypadá to hezky. No ne, ale to jde spíš o to, že se nesmím prozrazovat ty recepty, víš. Má někdo jednu volnou mističku? Ale mě to je na internetu. Však si neprozradila, ne? No, tak ukázala jsem, jak se dělá sushi. Jenže si myslím, že tam to je na internetu. Ale že to je na... Tam jsou videa a všechno. Se neboj. Jenže se z konkurence může odkoukat to, co umíme my, a může to udělat, víš? Tohle jsem si chtěla zkusit. Futomaki tohle bylo, futomaki. Ty bobo. A tam jsou nepovedené. A máš to ráda teda, takže to je jistý. Já spíš koukám. Já to pravdu si dám jednou za měsíc už, ale předtím jsem dojedla denně. Ale když si to takhle třeba jíš, tak jakým čajem to zapíš? Zázvorovým nebo zeleným? Jasminovým. Mezi prací dělám jasminový čaj nebo zelený. No. To chodíš furt? Nechodím. Ale tady mám čas, co udělali s těma tričkama, co jsi mi vybral? Zpátky jsi to... Ještě to tu je? A jako nevím. Jsi vybral všechno? Aha. Dostal razítek, jste nás vydrželi. To je výhodný, že jsi vybral všechno, aspoň vám to bude moc půjčovat. Tak. Jdeš umejt, ne? Ten obličej by si mohl umejt, no, radši. A za chvíli bude přímák. No. Jsi to nezamazala. No, to abych má. Si dala ještě, já už jsem se úplně přežrala. Normálně sedla tak 20 kousků. Dál si pět. To dobré. Takové zvláštní, když to nezná člověk, a to poprvé, tak prostě to přijde nic. Rusko, přijde zpovědní místnosti. Jeden malý
Protože jsi nechala zmlátit Lucinou. Žloutenku. No. A to vlastně děláš celý den teda, když jsi v práci? Ne, já obsluhuju. A já dělám suši jenom tu dobu, kdy kuchařce odejí dřív, jako jo, protože jsem se to naučila díky tomu, že? Protože já mám jenom jednou kuchaře a potřeboval taky volno. To znamená, když si to někdo objedná, tak mu to hned chystá čerstvé. No, já to mám, my máme všechno vždycky připravené, to, co jsem dělala, to přípravu máme všechno připravené. Tu přípravu, rýži, to znamená nachystané ty věci? Nachystané jenom věci. A někdo si objedná set a podle toho setu už se to dělá. Ale na to jsou, aby byla ta rýže tepla, tak na to jsou ty rýžovary a takové ty různé věci. Já jsem dělal v čínské restauraci, no. Takže potom už se to dělá, jo? Protože to suši je za chvíličku, ten set je za chvilku hotový, ale to je spíš o to, že ta příprava je opravdu dlouhá. Nalež mi prosím ti čaj. No ale musíš vědět, jaký chceš, jestli zelený nebo zázvorový. Zázvorový. Tak to se zeptej Romany, který to je, protože já nevím. To ten světlejší, jako, ten už dopotřeboval. A nevadí, že jsem pil z jednoho hrnečku nejdřív zázvorový, je pak zelený? Vadí. Vadí. Strašně to vadí, no. A co děláte s tím zbytkem? A proč to vadí, to mě zajímá teda. Tak to se musí vyhazovat, proto je to suši tak drahé. Tak já to dojím. A proto my to připravujeme pořád dokola, my totiž připravujeme na obědy. Pak zase máme přípravu na večeře. Když nikdo nepřijde na večeři, tak už se to nedá pro na druhý den, že? A proto se oni diví, proč to suši je takhle drahé, že? Spočítají si ingredience, jenže když si vezme, že pořád musíš něco vyhazovat, protože to musí být opravdu furt čerstvé, že? A to nemůže chytit. Lososa, který už je starý, že? Protože to otravíš. Když něco vyhazujete, tak je to drahý. Ale my právě nevyhazujeme, protože k nám chodí lidi. Musí hlavně chodit lidi, že? Není musí chodit lidi, no. A to se chodí jako vyloženě oběd večeře nebo normálně? Oběd večeře a pak si ještě dvačka suší sebou. Pak je dvačka suší sebou. Dobrý. Že někdo si přidá na objednávku. A já už je znám po hlase, jo, jenom už řeknu, a já už vím, jaké sety mají, protože tam jsou třeba, já nevím, Makise 24, pak je tam kalifornskou rolku, se do toho dávají tempura roll, tam tě nazvuje více, chcete sake maguro 10+3, nebo sake 10+3 a takové ty. Takže já už ty lidi znám, protože oni opravdu ve smyslu chodí jedni a ti sami, že, za těch 6 roku, plus někdo nový přibyde, jako, že tam někoho dotáhnou nového. To je to černý. To je zase, Romana to řekla asi 15krát. To je černý? To černý je řasa. Černý je mořská řasa. Chutná ti to? Jo. Já jsem tě chtěl trochu rozveselit, Romano. No už je nerozveselný nikdo, bo vím, co mě čeká, jak půjdu do té kuchyně. Cože? Já budu rozveslána, až budu uklízet na kuchyni. A ty krevety ještě budou. Ty budeš dělat krevety, jo? Kde tam krevety? No krevety, to jsem na ně neměla čas, udělám potom suši s krevetama, to už se mi nechce, to bylo hodně. Jsem udělala tolik druhů, no. Že... Ale chci je ochutnat. To tam šplucha z krevety toho budu. Krevety jsem taky ještě neměla. Každý může vidět, jak je strašně kuchařská profese náročná. Co? Že jak je kuchařská profese náročná. Je? To je strašná dřina. Já se toho teď úplně vyšplochnuta, protože ještě do toho jsem musela furt ještě myslet na ty úkoly, jo, a mě to tak strašně znervozňovalo. A já jsem už chytla nervy a už se to nedalo, protože já potřebuji klid při té práci, rozumíš? A ne myšlenka malita, že se mám převést do gejší, nebo dělat suma, už tak vypadám jak sumo, ještě si na něj musím hrát, no. Ale budeš mít na to aspoň hezkou vzpomínku. Budeš mít na to aspoň hezkou vzpomínku. Aspoň budem mít hezkou vzpomínku na to sumo. No jo, no. Dneska do jese, to je to škoda. To tam ještě zbylo, já potom můžu dělat. Já to na jeden tady, že snímáte večír. By se mělo snízt. To už není si potom dobré. Já si ho ještě dám. Já si to občas beru domů a dá se to. Já vím, že jo. To je, už se úplně naprasknu. Já to mám ráda, víš. Ne, jako já jsem to ochutnal. Dal jsem si 5 kousků, myslím si, že je to na poprvé celkem dost, že jsem si dal. Nebudu to vyhledávat, ale jsem rád, že jsem to ochutnal, protože jsem to nikdy fakt nejedl. Chutná na vinohradech. Já totiž rybu samotnou vůbec. Ještě když je syrová, no, tak to tak už je vůbec vražda. No, tak já vím jen taky, ale na Václaváku. Ale že bych za to dal 2500, tak asi takový gurmán nejsem, za to bych tady nedal. Božka, třeba tady tenhle jeden paníž byl za 300 Kč. A na se z toho dva lížu. Takže já tam chodím 150 Kč. A já se vůbec nedávám to zelený, to wasabi. No, já bych. Jeden talířek. Najít se z toho dva lidi a to máš 150 korun za, super večeři, kde ti hraje japonská hudba, rozumíš? Máš tam klid, nikdo tam nechlastá.
pojíš klidu, nikde tam se nikdo nehoní. Tři měsíce zpátky. Je to něčem jiném, že? Jsem seděl asi tři hodiny. Jo, už to může být fajn. Tady jsem dojel, už to umím. Já si to musím brát domů, že mi to neto. Ty dělej asi nejlepší. Dobrý, ne. Ty mě ještě našlo, že jsem rozbila tu botu. Na runningu jsme byli. Na runningu. Zase mi řekl, že stala jedna cukla 5 000. Taky i na to. No není, no. No jistě. Hlavně, že se nikomu nic nestalo. Tak zase rozběhneš takový škrábek kolem kuchyně. I u Rytířský tam je running. Ale tam je nedobrý. Ty nejsou dřevěný, tyhle jsou plastový, ty máš dřevěný. Proto jsem chtěla podívat. Co to? Co tam dělá ta Lucka tak dlouho? Ještě máš na zádech. Čurek máš. Je bezpovědnici. Na páteři. Já nevím, co tam dělá tak dlouho, jestli já vím, kde je. Říkám, no. Co tam dělá tak dlouho. Tak se zpovídá, no. To je ale zpovědný den. Hej, ale málo kdo tam klepe, že tam chce jít sám, že? No, či vůle. Tak to se má dělat jenom... Ale ty hodiny jdou dobře. Podle mě. Tak je 7. Cože? No. Na hodinu a čtvrt, no. Fakt je 7 už. Akorát. Ale vy zůstanete tak, když vám to sluší. Volí mě břík. No. Zjumej, tak je zítra. Tak to uvidějí všichni. Dej si culík nebo něco. No, konečně každý bude vědět, že seš slova. Když to mám uvízený. Musíme uklidit, pomůžete mi někdo z toho kuchyni? Jo. Jsme ale měli bychom to možná... Hele, takže teď odstřednáme sušené detalíř. A můžu si zakouřit, že si zakouříme, potom přijdu, že tam fakt stát dlouho na nohách. Já to uklidím jenom ty suroviny, ať se neskazí. Wow. Poslouchejte, vy se budete díl sprchovat, je to tak? Jo. No. Já jsem rychle. Jež. Já půjdu první a Romano, pak ti půjdu do kuchyně pomoct, jo? Chceš se mnou? Já se nejdu sprchovat. Já půjdu potom. Niky. No? Ušaj na to rukama. Když tě mám čistý. Mám ty vlasy z té paruky úplně spocený. Ale je to to? Sušo. Jsem si přikryt. Aaaaaa! Já půjdu, já už ani trefit. Že suši, že? Ale to je fakt brutální. Jo, odnosíč, ho. To je fakt brutální. Já to vlastně dostá dost. A vlastně mi bude blbě. Bolí mě břicho. Tak poslední. Tak to ne, to se podá. Se nedivím, že ty Vietnamci jsou tak hubení. Zajistil bych se nenajet a nikdy bych chtěl celý ten stůl. Jídlo, ale... Já chci tento župánek. I love him. Mhm. Teda I love it, ale jako ten župánek. Jo. I love it. Hele, neuklidíme to úplně špatně. Já si dám ještě čaj. Dobro, no, to jo, tady jakoby, já myslím, no, jakoby no, tu kuchyň, víš? Jasná, tohle dám do ledničky. A co s těma dřevěnýma, když jsem na ně vyhodíme? No. Mně se tak líbí. Já si jo. Je nechám, já nebo, si nechám. Já už jsem ho před, teďka teda, ale. Já si nechám ty červený maky. Já nechci ten křen. Respektive tu divnou růžovou šunku, co se pojmenuje, co je tady křen. Červený jsou lepší. Aha. Jak může křen vypadat jako šunka? No, tak ty jsi blondýna. Jo, ty to dej, no. Já to nechápu. Pani, já odnesu tu paruku, jo. Jo, jo, jo. Jak může křen vypadat jako šunka? Ale to je zázvor. To je křen, ne? Zázvor. A zázvor je křen, ne? Možná taky patří do toho křenovitýho. No šunka to určitě není. Hele, nemáte tady někdo prášky na... To je dopis ohledně věcí, protože otevřeli zásobovačku. Bolí mě bříško. Asi nepůjdu na přímák. No já se bojím, že nepůjdu. No. Ty máš leso úplně nádherný. Ne. Je to ohledně věcí? Mohly by být hezčí. Barevný. Jsou tady všichni? Nevím. Vyvolení, nachystejte se na živý přenos. Odličte se a kostýmy a další věci, co do vily nepatří, vraťte do zásobovací místnosti. Odstraňte také kruh na terase. Připravte se na živý přenos. Ne. No tak jsou to věci, co do vily nepatří. Připravte se na živý přenos.
chlupatý. Nie. Já jsem tě taky schovala. Červený. Tady máš ty já nevím, jestli jsou moje. Jsou tvoje. Já si myslím, že mi to vemou. Čekat má. Já nevím, já to tady zatím nechám, ale... Já nevím, já se spíš... Takže se do toho ustroju určitě. Já jo, ale myslím si, že furt čekám, že mi to ostatní vemou. Teda... No na ten večer, ale já nevím. Ty bogu, a tady začíná být zase nějaká zima. No, já tomu nevěřím. Jako byl bych rád, ale... Jak víme, já jsem nevěřící Tomáš. Co tuhle toto vyhodím? Ty dřevin? Ne, nevyhazuj žádné hulky, umí a nech je tak. Se nikdy nevyhazují hulky. Takové hezké. A co se s nima dělá? Jednorazové jo, ale ne tady tyhle. A co se s nima dělá? Umejou se, jo. Ty nejsou jednorazové. To schová se a potom je můžeme jít zase znovu hulkama někdy, jo. Nevyhazujte hulky. Nebo si je můžeme dát do dupy, no. Když budu potřebovat sex, tak si dám hulku do dupy a je to. Pak budu muset ty suši s tou krevetou udělat. Pepa už uklízí. A můžeš pomoct zajít Pepovi, no, protože toho má hodně. On právě proto jeden dělá suši, že? A druhý uklízí, že? No, jasný. No. Tak nemůže dělat jeden suši a uklízet i po sobě. Hele, to je ta žlutý žužu. A právě servírka všecko uklízí, no. Takže není žádné žužu. Tak řetké. Žlutá řetké, vem si ladičku, chceš? Ne, ona pálí. To nepálí. Nepálí. A lidi budeš ještě potřebovat, ne? Vem si, tam je toho hodně. Ale není, může se jí syrová, jo? Jo. Ona je už všechno naložená, ale není syrová. Je dobrá. Sladká. Jsem ráda. To jsem ráda. Hele. Co s tím rozbitým suším, Nikčo? Kládio, tak jo. Já to zapalím, jo, aspoň k tomu. Dajte si, je to všechno? Co jsme udělali? My jsme jedno to udělali a nebylo to na krate, víš? A my jsme toho měli hodně, protože my jsme čekali, že přijdou lidi, oni nepřišli ta rezervačka. Aha. Tak jsme to vzali a šli jsme s tím týmem po stodolní a rozdávali jsme to lidem. Ale tady tím stylem, no nechci sluší, jo jo, Mr. Kim, thank you. Víš, jak mezi známýma, protože na té stodolní se zná. No jasně. Vyžat. Thank you, my jsme chodili a rozdávali sluší, ne? Jo, já vím, já si pamatuju ohledně těch misek a misky vrátím já, až budou umyté. Oni vlastně byli škoda, kdyby tady byli a rozbili se. Oni tady, že jsou taky strašně drahé, že na to suši. Co? Tam byl na stole. No. Avokádo. A někdo ho najde.
nás. Mně se vždycky líbili, víš, ty. Takže ti to líbilo? Oni to mají hezký, no, oni to mají hezky nazdobený. Já jsem vždycky, od malička jsem to měla ráda. A když jsem se na to dívala a pozorovala všechny ty gejše, tak mě napadlo, že potom budu pracovat v sushi baru a budu tam mít svoji gejšu. Já se zakouřím teď, kombo, na to nemám nervy. Nic nevyhazujte, hlavně toto. Já to nechám tady, já si to pak umiju, aby se to nevyhodilo. Jo? To je na rolování, že? Jo, oni koupili tyhle na ty polívčičky totiž. Na Tomiam. Tomiam special. Ale mě na ten nůž patrní. Vůbec nedávej ten nůž do dřezu, já ho radši umiju sama. Protože to jsou strašně drahé nože. Když je to sice z toho, z Thailandu, tak je to drahé podle mě a je super ostrý. Jsem s ním pěkně králo. Jsem dala to pivo do ledničky, jo? Co? Já nevím, či bylo. Otevřené pivo jsem dala do ledničky. Jo. Protože nikdo nemá chrát. Počkej. Můžím citron. Sen mohli mě vzít do dlaní jen jeden, jen jeden. By mohl mi říct, stůj a buď mou paní. Co tady s tím? To se může stát. Co? Bokem, ale nevím, jestli to bude něco dojistat. Spíš to vyhoď, protože už to oschla, ty. A tady to vždy miluju. Mňam. Mňam. Že? Ale právě se do ní nedává nikdy sůl. Nikdy nesolí ryži. Nikdy. Ani Japonci, ani Korejci. Nemohla 5 roků na suši šánu, nemohla jsem šánu na nůži, na nic. Jsem se mohla jenom ptát. Neměli jste si to sake dát k tomu? Sake si dáme večer. Jo, jo, jo. Já ho ohřeju potom a na sebe budu vám ho. Tu máš. Uděláme si japonský večer. To si někam dej. Protože to sake se mají do rýže, víš, tak proto jsem objednala. Tady jsou něčí celý pití, no, tak já nevím. Já potřebuji asi, jdete vidět tady ty věci potom. A ještě se musí od nás ten sušák. Večer jdeme do těch výřitky. Jo. Mohli by, dáme si také suši a budeme do těch výřitky. Dneska za náma zase přijde Tereska. Mě včo vyprstuje a půjdeme dál. Ne, ona už je, ona už je. My už jsme teda. My už jsme. Se jenom rozhodne, kdo půjde do duelu. No. Jasný, tak mě dá šátek a půjdem. Jsou 3 lidi, komu chce dát. Já si myslím, že to budu já. A půjdu rád. Já už ani neodhaduju, kdo se vrátí, kdo se nevrátí. Stejně každý týden někdo odchází, tak já už to ani neřeším. Na to už si člověk zvykne, už tady tady jsem měsíc a týden a na to už si člověk zvykne. Furt někdo odchází, přichází a furt dokola. A jak v práci. Někým pracuješ, pracuješ s ním 2 roky v kuse a pak ho... Pak s ním nejsi, protože si najde něco lepšího a nebo něco jiného a... Nebo ho vyhodíš, nebo protože neměl pracovat a jak měl a pořád dokola. Takže to je tady už, jak už to tak neřeším, jak zvrchat, kvůliš. Stanak ti lidi, co tady jsem měla rada, tak už tady dávno nejsou. Bude, večer bude sake. A každý si to převedete,
Jo. Přesně tak.
Romano, přijde z povědní místnosti. Nebo tohle je prázdný. Jo, tak tam já si dám ty věci. Tak. Na sebe. Pepo, jdi se sprchovat, já dodělám zbytek, jo? A to stihneš. Jo, to je dobře. Musím věšit.